Takže nový šampion napřed... do League of Legends dorazí v peči 13.24. Jeho jméno. Kámo, nevydržím koukat 8 minut na video, to by je... Dáme si 1.25. Jeho pasivka se nazývá Signature of the Visionary. Bojové schopnosti, které udílí poškození, označí soupeře, které... Počkej, pomalu, tohle fakt, kámo, fakt se to chci naučit teďka. Trefili. Pokud znovu trefíte poškozující schopností označeného hráče, tak pod ním vybuchne Rift a dá další poškození do všech nepřátel v dosahu. Abychom ho lépe pochopili, pojďme se podívat na kombinaci spelů Q plus R, dvojité V plus R a E plus R. Ale jak můžeš dát ten spel? Já nevím. Way při této kombinaci vyčistí svůj štětec a nezakázní žádné kouzlo. Nestojí to manu, nestojí to cooldowny. Je to proto, že Hwayovy schopnosti se kástí dvěma zmáčknutími. Jo, aha, takže to jsou asi komba! Poprvé si vždy vyberete, jestli zmáčknete Qčko... Takže on může dát QV, nebo VQ, VE, EQ, RV, ER, VE, chápeš? Ečko, nebo dvojité Včko. A následně navážete znovu... Ukáž? Chápu. ...jednou z těchto možností. Erko, jeho ultimátka, je pak samostatný. Erko nemůže kombit, však 10 spelů. Až já neumím počítat, kámo. Spel. Kouzelná kniha přes Q. A jo, vlastně jo, QVE krát 3 je 9 plus ultra 10. Holy shit, Aleši. Má téma katastrofa. Jsi mě překvapil. Qčka kástí Devastating Fire. Way vystřelí ohnivou kouli. Ta na trefení prvního protihráče exploduje nebo na maximálním důležitě. Jo takhle, takže Qčko je upgrade na spell disaster. Když dáš QQ, tak to hodí tohle spell. Když dáš QV, tak to hodí tohle spell. Když dáš QE, tak to hodí tohle spell. A takhle to je u každých spellů. Takže pak můžeš dát i VQ, VV a VE. A můžeš dát i EQ, EV a EE. Je to tak? Dosahu. Dává kouzelné poškození a procentuální poškození z maximálních životů. Poškození je magické a udílá... Takže to je karma Erko, chat. Jenomže místo Erka, co to prostě QVE. Ale ten princip je úplně stejný, že dáš prostě jakoby karma k R a pak dáš nějaký spell a já abridlej. Ano, do všech nepřátel v okolí. Qčko a dvojité Včko... Erkem vymažeš ten element, který jsi vybral. On nemá ultinu. Ten m***a. ...přílí Severing Bolt. Huey na velký dosah nakreslí zničující blesk. Po krátké prodlevě blesk udeří a dává magické poškození. Znehybnění nebo izolovaní nepřátelé dostávají větší poškození. Na základě jejich chybějících životů. Qčko plus Ečko zakástí Molten Fissure. Huey vykouzlí sérii explodujících vulkanických erupcí. Tohle musíme dát Michaelovi Averageovi, kámo, aby se to zkusil, holy shit. Erupce dává magické poškození. Nepřátelé dostávají toto magické poškození za sekundu a jsou zpomalení. Máš R, ale když si něco zvolíš, tak to tím R zrušíš. Jo, vidím to, takže když třeba chceš dát QQ, ty dáš Qčko první, a pak se to rozmyslí, že dáš jiný kombo, tak můžeš dát ultinu a to tě vrátí zpátky, že třeba můžeš dát VQ místo toho. Takže to máš jakoby back, že budeš. Ale sleduj, kámo, on použil ten spell a má to znova, to má nabitý. Ale když nemáš nic zvolený, tak máš normální R-ko, takže ultina je jenom jedna, těch není víc. Dnes znovu jdou s Myškou, ale čekám na něj, kámo. Počkej chvilku, Michael Average určitě urobí na to nějakou tabulku. To by mohlo. Tady se mi líbí, kámo, tohle co za spell, to vypadá OP. Téma dvojitého Včka je klid. Dvojité V plus Q se nazývá Fleeting Current. Huey za pomocí vody zrychluje sebe i své spoluhráče. Dvakrát dvojité V se nazývá Pool of Reflection. Vykouzlí bazének, který dává spoluhráčům a Huey štíty. Navíc ty štíty se zvětšují podle toho, jak dlouho v bazénku stojí. Dvojité V plus E se nazývá Stirring Lights. To takže to, kam to není tak těžký. Qčko kombinace budou na attack damage. Včko bude support jak kdyby. A Ečko bude asi něco jiného, nějaký CC nebo něco takového, hádám? Další tři útoky od Huey. Takže to nebude zase tak jakoby confusing. Poškození a také dodávají manu. To je na mě Ečko, basically. Basically. Huevo Ečko. A taká Ečko, no pojď, co to bude? Má téma mučení. E a Q se nazývá Grim Visage. Huey vystřelí děsivý obličej, který trefí prvního nepřítele v cestě. Dá magické poškození a nutí ho utéct. E a dvojité V se nazývá Gaze of the Abyss. Huey namaluje oko prázdnoty. To poskytuje vizi v dané lokaci.
Následně skočí na prvního čempiona, kterého spatří. Následně vystřelí na tohoto čempiona a znehybní prvního nepřítele v cestě. Tato střela dává magické poškození. Dvojité Ečko se nazývá Crushing Maw. Wei namaluje svírající čelisti. Kámo, to je hrozně, co to je, ty vole. Můžeme například si EV, vypojit mikrolinku ze zásuvky, dostaneš vizi na čtvrtýho čempa, který ho uvidíš, na něj skočí, děláš autoatak a na dva svoje spojence dáš bonusní poškození na čtvrtý následující čempa, na renka, to je, fajn bože. Stažené nepřátelé zpomalí. Jsem návod. Že on to nebude tak složitý, kámo. Jasně, takže tohle je prostě, bude to, takže Ečko je jakoby CC, vidíte, chat, já nejsem tak kámo, jakoby. Já jsem to pochopil dřív, než jsem to viděl. Ečko V je co? Tohle je to Véčko, to je ta vize. A on pak skočí. Co je tohle jako? Ultimátka nese název... To bylo všechno! Pyrolin, první zasažený čemp... To bylo EE? ...pion je zpomalený, dostává... První zasažený... ...avá poškození a ultimátní schopnost se kolem něj pomalu rozšiřuje. Toto poškození dává do všech čempionů v okolí. Navíc ještě postupem času dává z taky zoufalosti. Čím více zoufalosti, tím více je čempion zpomalený. Na konci ultimátního spelu oblast exploduje a dává další magické poškození. Okej, to je pravdu prostě. Jak je to má cooldown? Čekaj, on to bude vidět, když se zmáčkne. Magické poškození. 18 sekund cooldown, level 18 bez ability haste. To je špatný. Huey je nový midlaner. Jeho sekundární nejlepší... Jako bude to podle mě kámo těžší kombinovat v teamfightech, to bude podle mě hrozně těžký. Ale určitě ho zkusím. Co se týče mého názoru, jedná se o fascinujícího čempiona. V League of Legends totiž ještě vůbec nic takového podobného nemáme. Multispeloví čempioni doteď totiž měnili formy. Nebo měnili svá kouzla ultimátkami. Rozhodně ale neměli 10 unikátních schopností. Čumě to kam, tady ta nová mapa. To je hustý, ne? Čumě to. Prostý. Největší devízou Huey je tedy rozhodně utilita. Tento čempion ale bude chtít opravdu hodně času na korektní naučení. To zvládnu, kámo, za 10 her budu mistr. Na zapamatování všech těch spelů a používání ve správných situacích. Je hodně pravděpodobné, že budou prostě primární spely, které se budou setat... Když tu ultinu trefíš, tak oni to nemůžou nějak dočnout, to je prostě pronásledovat. To je docela huge, zajímavé, jaký to má range, kámo. ...pořád a pak nějaké spely, které budou velmi specifické na velmi specifické situace. Když na meetingu ohledně čempiona... Má docela velký atak, než se mi to zdá? ...padla na Riot Games otázka. Ne, asi ne, takový normální. ...čemu by takového čempa připodobnili? První odpověď, která padla, byla Lux. Lux je samozřejmě výrazně jednodušší, ale Huey je taky imobilní mage, taky má utilitu na damage, supporta, má rooty, slowy, shieldy a musí si držet odstup. Pokud to totiž chytnete, tak... Kamu, ale mě Lux hodně jde! A to se Lux hodně podobá. Tak, full combo, ubral 10. Proč má Ludens Tempest nějaké staky na tom videu? A jo, a měl tady starou masku, lol. Ještě nevím, co budu za itemy. Já nevím, co to budu nějak upravovat. Hustý ty p***o. Čum na to 3 staky na Ludensu. O čem pa připodobnil? Je zajímavé, co bude kámo se nový itemy do prdele. První odpověď, která padla... Mohli by vrátit Spellbinder, kámo. Se samozřejmě výrazně. Kámo, kde je ten Miško? Počká! A už je online, Miško je online, chlapci, Miško je online. Mně se hrozně líbí jeho motiv. Záhadný malíř, pronásledovaný... Lolču! Ty můžeš mít Liandry a Ludens. Ve stejnou chvíli. Lol. Takže možná budeš moct mít na Vladimíra Rocket Belt i na Harvester. ...tými vizemi z minulosti. Doufám, že se pořádně využije jeho lore potenciál. V tom totiž alespoň mě osobně Riot Games tolik nepřesvědčili. Na lore padlo hodně otázek, jde ale vidět, že to momentálně není ten primární cíl u nových postav. Proto tak máme jenom nějaké spojení s Jinem a nějaký jeho základní background. Ach jo. A poslední taková osobní připomínka nakonec je hodně štěstí balanční týme. Často řešíme, že noví čempioni jsou přepálení nebo těžcí na to, aby byli vyvážení. No a Huey má 10 spelů.
si úplně neulehčí. Jinak za mě je palec nahoru a na novýho midaře. Kdy vyjde, chlapci? To vyjde až novou sezónou? Control Mage, který nám teď v té rotaci už docela chybí, protože máme pořád samou Orianu. Jo, počkej, ale moment. Za dlouho bez končí sezóna do p***e. 45, o, tak čemu. Viktora, hodně se na ně těším. Ale strašně mě zajímá váš názor. Dejte ho vidět do komentů, jak se vám nový champion líbí, jak se na ně těšíte, jestli je srozumitelný vůbec takto z toho prvotního vysvětlení. A jestli je balancovatelný, jestli se vám už takhle z jedničky zdá broken. Pokud chcete ocenit naši práci, budeme moc rádi za odběr na našem kanále a like na tomto videu. Krása, kámo.